Takže já vás zdravím, já bych vám představit přístroj, je to měřící přístroj Elektronek Funke V16, je to z Německa, výroby někdy 1938. Tady jsou dvě usměrňovací elektronky, je tam AZ12 a GR150DA, který tam dělá jakoby stabilizaci napětí pro anodu. Ten ještě k tomu měl baterii, ale už je to předělaný, takže je tam trafo, který vlastně dělá to napětí a nepotřebuje ho. Ta baterie je tam na zkraty. Tak, vybral jsem si tady na měření EL3. Mám už tady i kartu pro ní napíchanou. A karty jsou vlastně takovýhle. Je jich spousta. Jo, jak vidíte, tak je jich opravdu hodně. Plus v seznamu, co jsem si sehnal, tak jich je možná tisíce. Vidíte, je jich jako strašně moc. Ten přístroj jsem dostal rozbitej, ale dokázal jsem si ho opravit. Byl tam spálený anodový minutí a je to taková rarita dneska už. Tak, elektronku máme zasunutou, kartu tady máme, tady ta zdířka, ta platí pro spíš EL2, jo. Jinak je to pro EL3, elektronku tam máme, takže můžeme začít měřit. První se měří, já to dám blíž, vy to vidíte. První se měří celistost vlákna. Tak, teď začíná nahřevovat. Tak. A další polohy, teď to bude dělat všechno zkraty. Kdyby se tam objevil zkrat, ručička jede doleva. Jo, tady bohužel je hluchý místo, s tím já tam počítám. Tady je to hold, je to tam na tom bačkovém přepínači špatně, ale já o tom vím, takže ta elektronka je v pořádku. Vidíte, projíždím všechny polohy, s tím se nic neděje. To vypadá, že v nažáveném stavu je ta elektronka v pořádku. Tak. A teď teprve začínáme měřit proud anodou. Vidíme good, je tam nějakých 25 mA, takže je pořád ještě použitelná, do rádia postačující. Jo. Není na to žádná věda. V podstatě o tom člověk ani musí nějak přemýšlet, točí tam kartu a měří. Jo, tak to by bylo asi všechno. Tak, já vám děkuji za shlédnutí, mějte se hezky.